Nazdar. Takže dneska to nebude ani o svařování, ani o autu. Dneska budu dělat osvětlení kolem celého pokoje. Ledkové, které bude svítit do stropu, na ty ledky nebude vidět. Ale to světlo se bude odrážet od těch bočních, od těch vršků bílých a od stropu zpátky na zem do pokoje. Takže takové nepřímé osvětlení. A natočím to proto, že si myslím, že třeba spoustě z vás by se to líbilo a říkáte si, že by to bylo asi složité, tak já vám ukážu, že to vůbec není složité, že to je naopak spíš super jednoduché. Budu to dávat na profily hliníkové, které jsou 15 na 15 na 2. Je to L-ko, 15, 15 a 2 mm je tloušťka stěny. Ten profil jsem koupil, myslím, že ve Feroně. Jo, můžu to říct, si myslím. Protože když půjdete do Hornbachu, tak tam bude stát 800 za metr. Takže stál asi 27 korun, myslím, za metr. Já to mám tady k 12 metrů, myslím. Tak nějak, nebo 13. Takže žádná závratná částka to nebyla. A co se ledek týče, tak to jsem si samozřejmě koupil v Číně. Takže mám 3x5 metrů ledkový pásek. Ani nevím pořádně, myslím, že jsou to ledky 28-35. A na každých 5 cm jsou jen 3 ledky. Není to moc, ale já si myslím, že když to bude dokolem celého pokoje, takže to bude stačit. Takže mám 15 metrů ledek. A adaptér téhle zrovna není asi ten správný, ale každopádně může takhle vypadat. Možná, že tenhle je trošku slabý, to ještě uvidím, potom změřím, kolik mají odběr. A tohle je adaptér, který taky koupíte v Číně. Má takhle dráty, ty černé a červeno-černé. Já už jsem si k tomu připojil prodlužku, nebo šňůru do zásuvky vidlici. Takže tohle nevím, kolik stálo, $5 možná. A ty ledky, takhle těch 15 metrů stálo možná taky $5, takže to je $10, 220 korun. Takže jsme teďka na kolikáti? 600, 700. Jistíme hliníkem, zdrojem a ledkama. A vymyslel jsem to teda tak, jelikož tady máme itong, tak do profilu jsem sice 20 cm navrtal 1,5 díru. A do té 1,5 díry normálně budu probíjet tady tyhle tvrzené hřebíčky. Ty jsou necelých 1,5 mm a mají trošku větší hlavičku, takže ona projde naskrz. A myslím si, že by to mělo držet, protože se to nikdo nebude dotýkat, nebude to nějak zatížené. Nevím, proč by nemělo. Kdybych to chtěl vrtat, tak bych dával třeba co půl metru šroubek s moždínkou. Vrtal bych tam obrovskou díru na to, abych tam dal potom malinký šroubeček nebo vrut. Takže udělám to hřebíkama. Jinak ten profil jsem ještě trošku vylepšil, protože byl to jako surový hliník. A já když vím, že ten profil budu potřebovat takhle a tady za mnou bude vidět z toho profilu jenom spodní strana a tady tahle, kde budou ty hřebíčky. Takže tady tuhle vnitřní s vislou a spodní vodorovnou jsem nastříkal na bílo, aby to bylo pěkné. Tady tuhle vnitřní vodorovnou jsem nechal hliníkovou, aby mi na tom lépe držel ten samolepící pásek ledkový. Tak já jdu přibíjet. Začnu dlouhýma stranama, pak udělám ty krátké. Dlouhé strany jsou tady tato za mnou a tamta nad kamerou. Krátké potom tyto.
Tak už mám všechno přibito a dolepit ten pásek na ten profil. Tady to na konci normálně ostříhám nůžkama. A za chvilku to tam půjdu spájet s tím druhým pruhem. Tak, já už mám zapojeno a takhle to svítí. Na foťáku to vypadá, že to svítí víc, ve skutečnosti to svítí trošku méně, ale myslím, že to stačí na to, co jsem chtěl, aby to nebyla úplná tma, aby mě nebyly oči z počítače. A myslím, že se to docela povedlo. Tady to vypadá trošku, jako kdyby nad tou lajnou, nad tou lištou už nic nebylo a svítilo tam slunko, že jo? Ale ne, takhle moc to fakt nesvítí. Dám vám tady fotky, abyste viděli, jak to ve skutečnosti vypadá, ty fotky dohladím. Tak jak jsem říkal, ještě abych to ověřil, že tenhle zdroj nepřetěžuju, tak změřím, kolik ty ledky odebírají. Tom použiju ročičkový ampermetr, teď na něho nevidíte, ale až to rožnu, tak na něho uvidíte. Takže samozřejmě plus na plus a minus na minus nejlépe. Tak, už se mi to povedlo připojit. A teďka vidíme, že odebírá to, ty čtyři ledkové pásy, že odebírají, nebo že protéká tímhle drátem, který jde k těm čtyřem ledkovým pásům, tak protéká asi 1,6 A. A tady na tomhle trafu je napsané, že výstup je maximálně 2 A. Takže to tak vychází akorát. Možná, že nějaká větší rezerva by byla lepší, už se mi zdá, že to je nějaké teple. Chvilku to tu svítilo teďka. Je to napsané, že to je 28 W trafo, to znamená, že by to mělo být něco přes 2 ampéry. Podle vzorečku P rovná se u krát I, takže 28 rovná se 12 krát, nevím, asi 1,2 nebo tak nějak. Nebo 2,2 teda. A každopádně ten výstupní už je tam napsaný, že má být 2 ampéry, takže to jako stačí a je tam ještě asi 20% rezerva. No. Teď je otázka, jestli nahoru činění nekecají a jestli to třeba není jenom 1 amperové trafo. Takže já asi stejně radši objednám o chlup větší, když se mi zdá, že už je nějaké teple. Každopádně takhle se na to dá docela přijít. Ještě vám to můžu rožnout, abyste se na něho podívali, jak vypadá. Takhle vypadá to trafo. Takže viděli jste, jak jsem to vymyslel se světlem a já jdu zase svařovat. A myslím, že už bych mohl začít točit druhou část vozíčku, protože už mám argon. Takže brzo to video můžete očekávat. Druhý a poslední díl vozíčku na svářečku. A teďka máte ještě fotky, jak vypadá tady tohle osvětlení. Tak se mějte, nezapomeňte odebírat, lajkovat, sdílet. A u příštího videa čus.